Jirko, Jiříku, můj bývalý kamaráde. Ale ty máš ty klíčky od týp? Držek, jako tvůj, jako tvůj kamarád tady. Proč já ukazuje na tebe a je podle mě dost jako přísnej. Přísnej. Jo, je až, jak bych řekl, takový až nevkusnej. Nevkusně přísnej. Nevkusně přísnej, vole. Já nevím, ty vole, těžko říct. Ale to je horší, ta nekonečná blbost. Ale pojďte spíš zaspívat, co tady nemáme žádnou jako kytárku.